Vítejte u dalšího videa, vítejte u dalšího taste testu. Tenhle taste test bude opět od firmy Fitness 007. Konkrétní značka, na kterou jsem se v tomhle taste testu chtěla zaměřit, je tady ta nová značka, nebo ona není nová, já už jsem to zmiňovala v tom, když jsem procházela ten sklad u Fitness 007. Je to značka Book Powders a jsou tady v Česku chvilku. Fitness 007 je ten, kdo je sem dodává, jinak jsem ani nevím, že by je někdo jiný tady v Česku měl. Jinak jsou na trhu už celkem dlouho, ale tady do Česka se dostali právě až teďka. Slyšela jsem na ně hodně chvály, jsem na ně hodně zvědavá, takže tady ty primární 4 produkty budou od nich. A potom mrkneme ještě na tady ty 2 proteinové tyčinky. Jedna je od Bodylabu, taky hodně vychvalovaná, a druhá je od Nutramina NutraGo. Takže jdeme rovnou na to. Nechám vás takhle trošku nakopený, protože chci ještě, abyste viděli konkrétně to produkty, než vám je ukážu přivolit do kamery, tak abyste viděli, jak tady vypadají, jak to krájím. Plus jsem si, jak říkala, tak je trošku nějaký jiný záběr, než prostě jenom furt klasika. Dokonce jsem se najedla před tímhle taste testem, takže nejdu ten taste test dělat hladová, jako vždycky. Což není úplně chytrý nápad mimochodem. Měla jsem to cizrnový cookie dough, který jste mohli vidět v tajtom videu, je to předešlý video vlastně. A je to takový ten fully of eating, o který jste si hodně psali, který vás dost zajímá vždycky. Čím já bych začala a na co jsem docela dost zvědavá, je tady ta white chocolate raspberry cookie. Myslím, že by to nemuselo být špatný. High protein cookie with white chocolate and raspberry. 27 gramů proteinu na jednu cookie. Oh. Jo, voní docela hezky. Takhle nějak vypadá. Tak nějak vypadá zevnitř. Trošku se děsím jakýchkoliv ovocných příchutí, takže... Give it a try. Mám se to trošku deja vu. Mám pocit, kdybych ji už někdy jedla. Osobně to ovocný, takový je to přivná, jako by tam takový trošku ovocný želékousky, něco takovýho. Ani ta textura je fajn, jako ta měkkost. A to ovocný mi to tam trošku kazí, možná to můžete vidět, když se na to podíváte takhle. Že ten kousek vlastně vypadá jako takový želé trošku. A i to teda tak chutná, což mě teda úplně chutná. Takže tahle je zase tak moc neoslovila. Myslím, že kdyby ji nechala jenom s tou bílou čokoládou, tak možná udělají líp asi. Ty maliny bych tam už necpala. Já jsem udělala malou změnu nastavení, protože z toho sezení mě už bolej záda, to nejde. Teda, na kterou další bych se přesunula dál, je tady ta taky high protein cookie, ale je to chocolate orange. Pomoc, trochu se toho děsím, oba vypadá takhle. Zase ta ovocná příchuť je opět a nic pomerančového nebo citronového. I když je pravda, že spousta lidí doporučuje tu Lenny & Larry's cookies, tu citronovou makovou nováka, což mi zní docela zajímavě, ale taky nemyslím, že by to bylo. Tam hodně cítím ten pomeranč, jako hodně. Vidíme. Vypadá nějak takhle, takže co se jakoby, co se vzhledu týče, tak myslím, že je dobrý. Ale ta vůně toho pomeranče z toho, když je to jakoby kuchý. Osobně tahle ne. Já bych prostě do cookies a do sušenek nedávala nic ovocného. Myslím si, že nikdy jsem nechutná něco, by bylo takový jako dobrýho, když to bylo ovocný. Ta raspberry byla lepší v tomhle teda, ale je to pomerančový, je to hodně pomerančový, je to i to čokoládový, ale prostě dohromady mě to nesedí a mě to pravdě tady tam mě nechutnala. Od Book Powders bych udělala maličkou odbočku a šla bych na tady tu
tady tu protein bar od Bodylabu. Je to příchuť Double my chocolate. Ok. Obecně myslím, že Bodylab má docela chutný produkty, co se týkalo proteinu, co jsem ochutnala, co se týkalo BCAček, tyčinek, všechno mělo docela dobrý. Dokonce i jednu s malinama, kterou měli, tak byla docela dobrá. Tady to uvidíme. Hádám, že to bude taková ta klasická táhlá hubolepová, podle toho, co už vidím teďka. Když se podíváte na ten spodek, jak se tam táhne nějaký ten karamel, možná nevím, co to je. Takhle vypadá na vrchu. Je to trošku tuší, než jsem čekala. Nicméně takhle vypadá vnitřek. Nebo vůbec špatně. Hodně teda lepí. O, ty teda. Tak tam je milé. Velmi milé. Překvapila. To teda zjím. Tak tohle není vůbec špatný. Je to taková ta tmavá čokoláda, taková ta hořká čokoláda. Ale to já mám právě ráda, takže mě to lepná. Protože by to bylo absolutně nejlepší z nejlepších, co jsem by měla, to ne. Ale je dobrá. Double my chocolate. Tak jo, jdeme zpátky k Bulk Powders. Šla bych na tady tu. High protein snack bars, strawberry and cream. Zase to ovocní. Já nevím, třeba bude lepší. Uvidíme. Voní už líp, než ta kuky. Zevnitř vypadá to takhle. Sledujte ten vnitřek, to je tak měkoučky. Ta je fakt dobrá. Mňam. Já už jsem taky někde jedla. Ta bílá čokoláda, tam je hodně cítit. Ty jahody, taková ta, jasně, jak jsou to jahody, takže to musí být takové umělejší trošku, ale jako popravdu to, že mi do toho kousnete a teď je to takový jakoby vláčný, takový prostě moc, moc dobrá. To ta čokoláda od toho Bulk Powders byla podle mě taky dobrá. Chocolate praline. Už se nechá až nakonec, teď bych šla na tady tu Nutra Go od firmy Nutramino. Chocolate vanilla and caramel. To mi přijde docela dost příchutí najednou. Uvidíme. Zevnitř klasická proteinová tyčinka obalená čokoládou. OK. OK. Mrkejte ani, tyjo. A je fakt dobrá, ježíš. Příchuť čokolád, vanila, karamel. Vanilka je to uprostřed. Karamel je to okolo a čokoláda je to nad tím. Chuťově opravdu, opravdu dobrá. Takhle to taky hodně lepí. Ovšem to složení, když se na to podíváte, klasický pravidlo, že to, co je na začátku, je tam toho prostě nejvíc, to úplně není vončo, ale tak samozřejmě nemůžete u tyčinky čekat, že to bude nějaký čistý složení, prostě musí to nějak dřepospolu, musí to mít nějakou chuť, musí to mít nějakou čokoládovou polevu, nebo nějakou polevu, nějakou náplň, takže tam logicky něco toho bude, akorát tady to se mi teda... No, je tam toho dost. Třeba ve srovnání s tím Bulk Powders, tak když se na to podívám, na to složení tam u těch zase, tak tam ze začátku tak je tam dost toho proteinového izolátu, whey proteinu, samozřejmě ta bílá čokoláda, ten, čím je to obalený, jak tam je 15%, sladidla samozřejmě, a zase whey powder, wet flour, soja a tak podobně. Přijde mi o něco lepší ještě tímhle složením, takže bych se měla rozhodovat chuť versus složení, asi bych šáhla spíš po týhle, než po tý Nutramino, která mi teda jako chutnala víc, ale to složení je tam jako jiné. Takže co se týče složení, tak tohle myslím, že je daleko lepší. No a míříme do finiše na tady tu, na kterou já jsem hrozně zvědavá. Protože jestli tamhle ta ovocná s nějakým krémem mi tak strašně chutnala, tak čokoládové pralinky, let's go. Co
co se týče, už já cítím, jak je měkká, jak je to mě vysunula. Klasická. Já myslím, že to možný. Ale tohle tam mi přišla měkčí. Je dobrá. Je to taková ta hořká, čoká jako opravdu hořká, takže zase to, co já mám ráda. Ale tu pralinku tam nějak necítím. Cítím fakt jen jakoby tu hořkou čokoládu. Zase neskutečně měkká. A překvapuje mě, samotnou mě překvapuje, že mi tahle ta chutnala víc, kde má vlastně jakoby ovocnou příchuť. To bych, fakt bych ji nečekala chvíle. Tím máme hotovo. A jdeme na konečný verdikt. Začala bych to asi třetím místem, takže na třetím místě bych dala tuhletu s těma book powders, s těma pralinkama čokoládovýma. Byla moc dobrá, ale jak říkám, pralinky jsem čekala trošku, že budou chutnat jinak. Nicméně složení celkem fajn, měkost úžasná a ta hořká čokoláda byla taky super, takže tohle za mě na třetím místě. Na druhý místo bych dala tady tu Nutrago. Složení pam pam pam, ale chuťově úžasná. Fakt, opravdu hodně dobrá, je to taková hubolepová, ale opravdu ten karamel, vanilka, čokoláda, všem, co tam jakoby je popsaný, tak tam prostě je hodně cítit. Takže prozatím místo druhé. No a místo první, k mému velkému překvapení, tahle ta opravdu byla tak měkoučká, tak dobrá, složení fajn. Opravdu jsem to nečekala, že něco ovocného bude u mě mít takovýhle úspěch. Wow, klobouk dolů. A ať nejsme jenom u prvních třech, tak dáme i poslední. A to k vašemu překvapení, asi tahle ta prostě pomerančová, jenom teďka, jak jsem jí vzala a ty to jakoby zaválo, tak tahle mě opravdu nenadchla. Musela jsem to hodně zapít a chvilku počkat. Tahle za mě poslední místo. Nedá se nic dělat. To už bylo pro tohle video všechno a doufám, že se vám tady ten taste test líbil. Doufám, že mrknete na stránky fitness007, dám vám je zase dolů do popisku. Dám vám tam i všechny tady ty sušenky, které jsem ochutnala, tak vám dám přímo linky na ně, takže určitě mrkněte dolů. A já už se tady s váma rozloučím, mějte se krásně, nezapomeňte odebírat, jestli ještě neodebíráte, pokud jste neviděli předešlý video, mrkněte na něj, pokud jste neviděli ještě video před ním, mrkněte na něj a já se vás budu těšit zase u příštího videa a mějte se krásně.